Já bych to zhodnotil asi na dvě půlky. První dvě třetiny z naší strany byly, řekl bych, špatný, neměli jsme pohyb, Kladno bylo daleko důraznější, dohrávali osobní souboje, mlátili nás, byli důraznější a byly jasně lepší dvě třetiny. My jsme, tak se to zlomilo u nás trošičku a na třetí třetinu jsme podali naprosto jinačí výkon. Měli jsme pohyb, důraz, stříleli jsme na bránu, šli jsme do brány a ta třetina byla z naší strany parádní, otočili jsme zápas a důležitý tři body jsme získali dneska. Tak hlavně šlo o to, že kdyby jsme to tady dneska nezvládli, tak jak se vyvíjí za další zápas, tak to ještě mohlo být zajímavý, když máme vlastně dvakrát za sebou Komutov. Takže teoreticky jsme se taky mohli ještě dostat do hodně špatné situace. Teď už to je víceméně nadějný, ještě nám chybí bod, tak doufám, že už to nějak umlátíme někde. Tak nám se povedlo otočit to z 0-1 na 3-1. Tam si myslím, že jsme byli lepší. Měli jsme tam několikrát ještě přečíslení 2-1. Bohužel jsme to nevyužili, aby jsme odskočili na 3 góly. A jak říkal Ryša, prostě v poslední třetině zvýšili tempo a my jsme tam udělali zbytečné chyby a to nás stálo celý zápas.